A registrace probíhá v dřevěné budově u Hocha, kde si vyzvednete startovní čísla, zaplatíte samozřejmě poplatek za jízdu a dostanete také konzumenky a stravenky. Valečov. Obecní úřad Boseň a správa hradu Valečov vás zvou na hradozámeckou noc na Valečově. Chýlí ke svému konci. Tuto sobotu můžete vyrazit na besedu s cestovatelem Leošem Šimánkem. Beseda i projekce bude... Čtyři, tři, dva, jedna, start! Dva, jedna, start! Čtyři, tři, dva, jedna, start! Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start! Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start! Dva, jedna, start! Dva, jedna, start! Dva, jedna, start! Jedna, start! Tři, dva, jedna, start!
urazil ten zámek. Když to vezmu přes školu, tak je to tam. Yeah.
jo, no, tak... Dáme to jako připomínku. Já to vůbec, to je jednou, jo. To bude fakt nic to mnohem, Děkujeme, děkujeme.